Naším dnešným hostem je talianský publicista a prekladatel Andreas Pierali. Dobrý den, vítejte u nás. Dobrý den. Pán Pierali, začneme takovou kvízovou otázkou. Víte, kdo povedal vetu, brány Talianska jsou otvorené? Jsou, myslíte, že Ano. <laughs> Jasně. Jsou uh, otevřené, ale už je znáto nás... Takže příždí... kdo povedal tu větu? Který politik? Já to nevím. To... Mateo Salvini. Jo, to, on to takhle jasně řekl. Jo. Takže, no, líder, tak takže líder proti migračnej uh, politiky vlastně pověd také to něco. Tak je nutno říct, že v Itálii už žilo pár set tisíc uh, Ukrajinců, takže u nás uh, ta populace byla na ně zvyklá. Ale co se týče Salviniho, obecně bych řekl, že tam hraje hodně roli, že přece ty Ukrajinci jsou, jak by to řekl, světlejší než uprchlíci z Blízkého východu. A on vycítil, že ta italská společnost má k ním úplně jiný přístup a přece i ta válka je tak blízko a ta agrese je naprosto tak jednoznačná, že si aspoň v této fázi Hraje na tu otevřenost, ale můj názor je, že za nějakou dobu ty populistické síly se nějak zase se skupí a budou hrát spíš na to, kolik nás stojí ta podpora těch uprchlíků. Válka nás tíží zdražováním, takže abych to shrnul trošku to, co jsem chtěl říct, že. Uh, pro populistické síly, nejenom v Itálii, ale teď jsme se bavili v Itálii, tohle je samozřejmě velký jakoby, úder, řekněme tak, takže teď jsou v defenzivě. A Salvini, uh, jak víme, běže do Polska ukázat, jak no, na to Na to se chcem právě zpýtať, že on ještě to, nielen, že toto povedal, ale išel aj pomáhat do polského města Přemysl, kde, kde byl teda konflikt s, s polským starostom který ukázal tričko, které vlastně on hrdo nosil po Moskvě a hovoril aj o tom, že Salvini povedal, že Putin je jeho kamarád. Ano. ano. Takže tím, že takhle běžel k těm k hranicím, chtěl právě odvést pozornost od té blízkosti a od té podpory, kterou léta dával Putinovi, říkal, že to je skvělý líder, že to je prostě nejlepší státník a tedy a tedy. Přitom, co byli... Za jeho zády a byli podezření, že jeho strana dostávala pravděpodobně, ještě to není potvrzeno, ale jsou silné podezření, že byla financována z Ruska, aby právě rozdělovala italskou společnost. Takže se snažil tohle jakoby zamést tím, že bude bojovat za, to, za, za mír, za pomoc uprchlíkům, ale, jak jsme viděli, starosta přemýšle, jestli se, tak, jestli se dobře pamatuju to město, jim, jim nastavil prostě tvrdou platu a připomněl mu a byl to docela kurážný akt, protože znemožnil ho úplně před celou Evropou. No tam ještě na něho pokrykovala jistý italianský kameraman. No tak někdo, já nevím, jestli to bylo plánováno nebo Jestli to bylo náhodné, ale byl tam nějaký Ital, nějaký, myslím, novinář na volné noze, který se toho ujal a nevydržel to a začal na něho křičet, že je zbabělec, že by se měl stydět a takové věci. Ale na tohle Salvini je docela zvyklý několikrát. Se mu to stalo v Itálii. Ale když teda začala vojna na Ukrajině, tak Taliani podporovali? Podporovali Ukrajinu, podporovali to, že chc chcú pomo pomo pomoct utečencom a tak dále. Byl taky ten prvotný signál, lebo jinak by asi Salvini nešel do, ako on jako populista, na tu hranicu pomáhat, kdyby si myslel, že mu to nějaké body nevytvěstí. Ano, ano, samozřejmě, takže ta chuť pomáhat Ukrajincům a být teda v tom sporu na straně Ukrajinců je v Itálii jednoznačná. Ty hlasy, které naopak jsou pro vysloveně, pro Putina, jsou díky Bohu minoritní v naší společnosti. To, co není jednoznačné, je, jakým máme pomáhat Ukrajincům. Takže značná část, většina část italské společnosti je pro humanitární pomoc, je pro je přijmout a pomáhat jim i v Itálii, což je velký posun oproti tomu, co se dělo právě s těmi uprchlíky z Blízkého východu, ale Většina Italů je proti vojenské pomoci Ukrajině. A teď se u nás rozrostil velká debata, protože schvalovalo se navýšení vojenského budžetu obecně, aby se dostalo k těm dvou procentům, které NATO jakoby vyžaduje nebo doporučí. Takže byl střed, chvíli vypadalo, že i ta vláda by se mohla složit, protože jedna strana hnutí pěti hvězd byla zásadně proti, ani ne proti tomu navýšenému ale aby to bylo tak rychle, to mělo být do dvou let. Nakonec se to roz, roz, jakoby um, dalo na až na 2028, protože ta, to téma bylo, Itálie má tolik problémů ekonomických, proč teď najednou, když nejsou peníze na důchody nebo na sociální pomoc, najednou máme Uh, přidávat, uh, myslím, že to bylo nějakých 10-12 miliard eur každý rok navíc. No penězom dobře rozumí váš současný premiér Mario Draghi, který byl šefom Evropské centrálnej banky. On si uh, volal s Putinom nějaké dvě hodiny. To jim vysvětlíte, že čo se dá jako dvě hodiny s ním takto preberat? Uh, Těžko říct. To on uh, Mario Draghi řekl, že samozřejmě nepopisoval nějak podrobně ten svůj rozhovor, říkal, že pocituje nějaký posun v přístupu v Putina, ale nějak to nepřiblížil. Já si myslím, že kdyby z toho hovoru získal něco většího, nějakou příslibu, tak určitě by s tím šel ven. A naopak to, že je tak opatrný, naznačuje podle mě, že toho moc nedocílil. Asi se tam řešili hlavně ekonomické otázky a pravděpodobně tam řešili hlavně tam, to, vyhrožování od Putina, že se má teď plyn platit v rublech. Možná, že tam v tom ohledu něco dosáhl, protože přece jsme viděli, že teď najednou to nemusí být hned a že to je že tam technicky, že to je při nějak složité, takže zatím se platí dál v eurech a dolerech keď si zoberiete, vy žijete dlhodobo v Česku, keď si zoberiete tu reakciu českej a talianskej spoločnosti, aký tam vidíte rozdiel? Hovoríte, že sice Taliansko nechce posílat zbraně, vidíte tam aj nejaké iné rozdiely? Ako velmi si to možno uvedomujú Taliani, Češi si to zrejme uvedomujú viac? Tak já ja si myslím, že Češi mají mnohem jasnější, o co tu jde, znají mnohem víc Rusko a ty hrozby, které bohužel v historii a neslo sebou a doteď ještě bohužel nese. V Itálii tady, ta, tady to vnímání tak přesné není. Nikdy tam nezažili invazi od Ruska a jsou dostatečně daleko a jsou dostatečně velcí, aby, aby, neměli strach, že by mohlo dojít k ní, že, by, by mohli být příští oběti. Já si myslím, že tady naopak v Česku Někdo to má jasně, někdo to má třeba podpravově pocitově, ale ten pocit je, že, že by to mohlo jako špatně dopadnout. Takže u nás spíš než válka jako taková, ta se hodně řeší, ale říkám, v, tém, v té veřejné debatě, se neustále prostě diskutuje o tom, že nemáme vyzbrojovat Ukrajince, že to jenom vyostří ten konflikt, že přece něco musíme i tomu Putinovi nechat, aby musíme mu nechat nějaký jakoby, východ od té situace, že přece i oni mají své důvody. takový hodně bagatelizování. Jo, v té veřejno... A to je hodně silný u nás. Keď už sme pri tom bagatelizovaní, tak poďme ešte východnejšie k nám na Slovensko. Ako sme hovorili, pán Salvini dnes je za pomoc utečencom a zase pán Fico je zase bojovníkom za právny štát. Takže žijeme veľmi zvláštnu dobu. Každopádne aj u nich m, akoby tiež je taká určitá forma bagatelizácie. Oni sice hovoria, že sa mýlili a tak ďalej, ale stále ako keby pretlačují ty témy, které v podstatě Rusku vyhovujú. Hovoria o nějakých chlebových témach, že sa nemôžeme vzdát toho plynu a tak ďalej. Ako to vy vnímáte tuto situaci na Slovensku? Vím, že to jedním očkom sledujete, že neboli schopni ani návratu od tejto původní retoriky. Tak já ja se přiznávám, že slovenskou společnost neznám tak bezpečně, jak tu českou. To, co mě Zachycuje moji pozornost, že je, že oproti Česku si myslím, že na Slovensku taková ta klasická pátá kolona proti NATO, proti, proti západu obecně. Myslím si, že je tam dost silná, protože konec konců Slovensko podle mě má sil, mnohem silnější národní, národní nacionalistický sentiment, než ho mají Češi. A to je asi dáno tím, že vy jste si museli tu svoji národní identitu mnohem více vybojovat, jste menší, jste ohroženější i teritoriálně. Samozřejmě dobře známe spory s maďarským světem a i samotná Ukrajina je kousek od vás. Takže tady ten národní sentiment, který je přirozený a který prostě máte, ale má jakoby tu druhou špatnou stranu, že je nachylný tomu být zneužit právě tím velkým slovanským bratrem, který neustále... No, o tom hovorili naši významní autory, príklon k tomu dubu, kterým bylo Rusko. No právě, že neustále tam prostě jakoby hází ten, ten, tu myšlenku, pojďte k nám, vy, jste, vy, vy, nám patříte. Ale zase historie a kultura ukazuje, že podle mě Slovensko naopak staletí směřuje vlastně k západu. Takže je to zajímavé to, tohle vnímat a bylo by to i velmi, jak bych to řekl, um, no, prostě přínosný, kdyby to nebylo o válce, když už to začíná nebezpečně. Dříve to byla debata, bylo to takový pestry názorově, ale teď určité názory začínají být nebezpečné. Uh, reaguje Evropa jako celok primeraně? No. Alebo si vědět představit, že by v něčem mohla přitvrdit, ubrať? Tak já si myslím, že Evropa reaguje přiměřeně v rámci jejich možností. My často děláme tu chybu, podle mě, že se díváme na Evropu, jako kdyby to byl jeden stát, který prostě má jednu hlavu, jednu vládu, jednu, jednoho prezidenta. Od vestvalského míru prostě platí princip, že suverenita patří státům a Evropská unie je stát není. Jsou to 27 států. A já naopak někdy si divím, až k jak velké schodě dokážou takový, tak rozdílné státy přes komplikované procesy zlouhavé a nám se to může zdát neefektivní, ale přitom je tam ta debata a je tam ten těžký prostě posun k tomu konzenzu. Takže abych odpověděl na vaši otázku, podle mě ano, mohla by určitě dělat více, mohlo by dojít k úplně, k totálnímu zmrazení kontaktu s Ruska, dokud tohle neskončí, to znamená odtrhnout kompletně dodávky, veškeré zboží, všecko prostě uzavřit, zmrazit, dokud to neskončí. Ale to je taková idealistická představa, kterou mám. Zase musíme vycházet z konkrétních zájmů jednotlivých států. Slovensko myslím, že je docela závislý na plyn, Itálie je hodně závislá, jsou země jako třeba Bulharsko, myslím, že tam je to 90 nebo 90 závislosti. Není to snadný samozřejmě. Momentálně ta Evropa reaguje jako celok, ale už i vy jste to spomínali, že tyto populisti možno na chvilku se nějak tak utichli, ale oni se preskupia a začnou možno vyzdvihovat i ty negativní aspekty, které s tou migrací a s tím zdražovaním přijdou. Tak já si, tam bude hodně záležet, jak dopadne válka. Pokud, řekněme tak, Rusko nevyhraje tak, jak by si přálo, tak myslím si, že tady ty populisté budou spíš hrát na tu, právě na tu stránku, jak jsme říkali, co všechno nás stojí, ta podpora uh, uprchlíků a hlavně podívejte se, na jaké zdražování vedlo, vedly ty vaše sankce, co jste chtěli dát Rusům. Tohle není náš zájem. To, to, už hodně zaznívá v Itálii a nejenom u populistů, ale třeba u různých ekonomistů. Teď, než jsem přišel za vámi, jsem slyšel nějaký rozhovor v televizi, někdo říkal, a byl to prostě nějaký analytik. To není náš zájem, sankce nejsou naším zájem, ale jednak já si myslím, že tam se jakoby zaměňuje, co je krátkodobý zájem a co je dlouhodobý zájem. Ano, není to krátkodobý zájem se odstřihnout od ruského plynu, od ruských surovin. To není. Ale je to snad naším dlouhodobým zájem. Víme dobře, že kdybychom tohle udělali třeba před deseti lety, nebo když, když došlo ke, ke Krimu, e co to bylo osm let zpátky, tak možná dneska ani bychom nemuseli řešit vůbec válku, protože Putin by na tom byl ekonomicky tak špatně, že by si to nemohl ani financovat. Takže krátkodobě, že o dlouhodobě. E čili, kdyby naopak Putin vyhrál na celou čáru, čímže, a čím myslím, že by si získal velký kus Ukrajiny, tak samozřejmě ta populistická fronta by to hrála podle mě nejenom na tady ty uh, důsledky té války, ale určitě i na tu jinou politickou rovni, že se máme zase s ním uh, bavit, že přece dokázal, že získa, uh, že umí získat to, co chce a hlavně tam by tam by prostě se schválil ten princip, že v mezinárodních vztazích a otázkách lze ještě použít sílu k řešení neschod. A to je ten opravdu nebezpečí, který si myslím, že tady hrozí. My se díváme na Ukrajinu a to je samozřejmě ten kontext teď. Ale to, co je nad tím, je tohle. Můžeme ještě dnes v 21. století používat techniky, které se používali 100 let zpátky, 200 let zpátky, čili agrese jako řešení von Klaus, jak se jmenoval ten strateg, to si Klausovi Klausovic říkal, že válka je pokračování politiky jinými prostředky a my už celým 20. stoletím se snažíme tady ten princip jako obrátit a nějak to zastavit a říct, ne, soft power je pokračování politiky jinými prostředky. A Rusko nám ukazuje, že na světě je dost velká část státu a, a světa, který naopak si myslí, že ještě tohle je legitimní způsob. No, vy očekáváte rozšíření tohoto konfliktu možná na jiné části, čiž po Balcké republiky, na Slovensko a tak dále? Tak tohle je otázka, na kterou opravdu neumím odpovědět. Z jedné strany se dá říct, že ten konflikt nevojenského typu, ta slavná hybridní válka už trvá nějaký léta. Akorát my tomu neříkáme, nebo nebyli jsme zvyklí tomu říkat válka, protože se nestřílelo, ale přece cyber útoky a už jenom to neustále rozdělování společnosti skrze právě tady ty populisty, které mají ty vazby na to Rusko, ta ideologická stránka toho všeho, to už tady běží. Takže z jednoho hlediska válka už tu byla, jestli se rozrostí na vojenský konflikt mimo Ukrajinu, to je opravdu no, Vy, vy hovoríte o nějaké té hybridní vojně. My jsme mali velkou aféru, nejprve troch špionů, který jeden z nich přispěval i do konšpiračného média, takového proruského. Stalo se něco podobné v Taliansku? Zcitlila se ta společnost možná takéto věci. vyhosťovali jste nějakých ruských diplomatů nebo rovnou agentů? Tak když byla kauza rbětíce, pokud se nepamatuju špatně, tak vyhostilo se, ale opravdu malé počty. Pak jsme měli tak jeden případ nějakého italského vojáka, který předával, pokud se nemýlím, to bylo námořníka, který předával nějaké materiály. Ale byl to spíš izolovaný případ a nějak to moc neposunulo to italské vnímání. Tady je nutno něco, něco k tomu říct, prostě, abychom pochopili, proč ta italská společnost je taková trošku náchylná směrem k tomu Rusku. My jsme měli 20 let fašismu a to vedlo k tomu, že jakýkoliv pocit, militarismus nechal u nás hrozně negativní v ním jako pocity. Pak jsme měli druhou válku, tu jsme prohráli, bojovali jsme za špatnou stranu. Takže tohle všechno vedlo k tomu, že kdykoliv se mluví o nějaké vyzbrojování, o nebo o samotné samobrany vojenské, tak rea lidi na to reagují jakoby špatně jednak. A pak je nutno dodat, že u nás je velmi silný pocit tzv. anti-amerikanismu, anti anti-západu. Anti a to je dáno tím, že Itálie měla od konce druhé světové války opravdu silnou komunistickou stranu. Společně s tou francouzskou to byly dvě nejsilnější komunistické strany na západě. A léta a léta, prostě celá ta studená válka, u nás sice ta naše země byla a je dosud v NATO a v tom euroatlantickém uspořádání, ale neustále prostě tak nějak trošku lavírovala a byla s tou Moskvou měla víceméně ne úplně přátelské, ale nějak, nějak rozumné vztahy. A mimochodem i s Československem měla lepší vztahy než třeba Británie. I kvůli tomu. Takže mno, podle mě mnoho Italiánů, Italů spíš než pro Putina je proti Americe. Jo? Nebo proti tomu globalismu, který Amerika reprezentuje, proti tomu liberalismu. Proti tomu Tam je taky problém s moderní obecně, s tím eh, lidskými právy, eh, práva pro menšiny, eh, geje, eh, sňatky o stejno pohlavně celá, ta, celá celý, Všechny tady ty věci, které postupují dost rychle a které Itá, Itálie jako společnost má velmi, velmi konzervativní. Ne celá, samozřejmě. Teď se snažím dát i tady do jednoho pitce, což je neférové, ale abychom si rozuměli. A přece je to stát, který hostí, že Vatikána a papeže. Takže ta, ta, ta konzervativní myšlení a cítění je v určité části společnosti silné. Jo, a proto, podle mě, se rádi dívají k Putinovi jakoby na ten reprezentant tady toho starého světa, který je zachráněn, nebo který je nějakým valem oproti tady tou moderní. Já ja bych tomu rozuměl doteraz. No a teraz, co se stalo? Um, je to stále tak? Alebo klesl rapidně na popul. Nebo například tretina slováků si myslíte, že tuto vojnu zapřičinili Američaně? Tak já si myslím, že v Itálii, kdyby, ne, neznám podobné statistiky, možná o něco míň, ale nebyli bychom moc daleko od tady těch, tady těch čísel. Co sledují na, prostě na sociálních sítích, a to nejsou experti, to jsou obyčejní lidé, tak spousta lidí tam říká, na to se neměla rozšiřovat. Ukrajina nemá co, nemá co si zvolit, má prostě být takový ten my tomu říkáme státo Kušiny, to ten počtářek mezi mocnostmi a když Rusko řekne, že má být ve její sféře vlivu, tak ať si tam jsou a, nekec, a prostě neotravují. A tohle je hodně, hodně z To samozřejmě pak byla agrese, tak jak jsme říkali předtím, trošku ustoupili, ale to, to i, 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 záleží, jak dopadne ta, ta, válka, ale samozřejmě tady ty, to myšlení tam porad bude. A u nás si myslím, že to, co se stalo, to nezmění naopak. Právě tím, že teď bude, jak jsme říkali, zdražování, že budou prostě další ekonomické problémy, tak o to více tady ta fronta to bude házet zase na Brusel, zase na euroatlantický svět. Podívejte se, co nás... A přitom ty lidi neví, že v Rusku 1% lidí má 50% bohatství, 10% má 80%. Takže to není určitě svět, kde se žije lépe. Ale oni to neřeší. Oni se dívají na ten obrázek Putina, jakým ho nabízejí ty populistické strany a hnutí. A mají za to, že on je prostě ten chlap, který to drží pevnou rukou, který nestrácí čas nějakými debatami, nějakou demokracií, nějakými průtahy a prostě rozhoduje a udělá. Jasně, Jasné, takže to se jim páči. No vidíte, koliko nakonec těch společných vlastností máme s Talianmi. Uh, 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 u nás ta vládna garnitura je naozaj taká nazíme to že proukrajinská, hej, snaží snažia sa pomáhať, bavíme se o tom, či dodáme zbraně a tak ďalej. A ta opozícia nazíme to pro ruská, zjednodušme to pre túto, pre túto debatu. Ako to je v taliansku, je to tak, že uh, ten mainstream je, je na ukrajinskej straně a alebo sa to ještě ukáže, že všetci sa na uvidia, že kam je lepší se dostať? Tak zatím ten mainstream určitě je na ukrajinskou stranu. Berme v potaz, že dnes máme v Itálii docela širokou vládu, ve které je, mimochodem, má i podporu Salviniho, takže to je taky důvod, proč asi ty své pozice nezaustřívají úplně do extrému. Uh, počítejme s tím, že příští rok v Itálii budou uh, volby. Takže zatím je to ten potenciální konflikt politický, bych řekl, že je zmrazený. A máme Mária Draghiho, který svým uh, svou renomé uh, to drží pod pokličkou. Jo. On je tam hlavně, aby nebo přišel s tím, nebo takhle se to hodně skloňuje nás, aby ukázal Evropě, že těch 190 miliardů, myslím, pokud se nemýlím, 190 miliard eur toho recovery fundu uh, budou, nebudou zneužity, že prostě budou uh, použití správně. On je respektovaná osoba v Evropě, takže zatím to drží Mario Draghi pevně v rukou. Co bude za rok, když se bude volit, tak to nedokážu teď odhadnout, ale určitě tady ta fronta, která teď, jak jsme říkali, tak nějak lavíruje a potichoučku začne říkat pomalu, no jo, ale ne všichni uprchlíci jsou stejní, pak někdo jim řekne ticho, stydíte se, no dobře, tak za t... ale za rok tohle by mohlo zase... Když si zaberete těch zvýšných světových lídrů, kdo podle vás reaguje nejlepší? Macron, Scholz? Johnson, Draghi, Orbán? Macron podle mě se strapnil už několikrát, nedokázal se nastavit jako... Čiže chcel si na tom nahnat body a... No určitě, tak má volby, že jo, za, za nedlouho, ale podle mě se mu to nepodařilo a, ne, a nemohlo se to podařit žádnému evropskému státníkovi, protože přece Putin nebude jednat z někým, kdo je pod Američany. Proto se ukazuje, že to Turecko opravdu by mohlo být cesta, protože Turecko má skvělé vztahy, nebo dobré vztahy s oběma zeměmi a ne, má strach, že si Rusko zabere celý to severní pobřeží Černého moře, takže má velký zájem. Erdogan se rád teď ukazuje jako ten velký státník pro mír, přitom víme dobře, co to je zač. Mě překvapilo hodně ta otočka obrovská co udělalo Německo. Německo prohlásilo, že... Zainvestuje do uh, vyzbrojování své armády 102 miliard eur, tak tohle je téma, podle mě, do budoucnosti. Teď ne, ale třeba za pět let, za deset let, až ta její armáda bude opravdu efektivní a ne taková uh, směšná malá armáda oproti tomu, co to je za země, jak to bude působit na, je, jej, um, na jeho. Um, Blízké, blízké země. Víme, že prostě, když se Německo vyzbroje historicky, to vždycky spustilo velký strach v sousedství. Podle mě z Evropy se choval nejlépe Johnson, ale on to měl úplně nejsnadnější, protože za tím, že není v Evropské unii, tak samozřejmě není vázan tolika dohodami, prostě může si říct víceméně, co chce. Za druhé, už delší dobu se snaží zase vytvořit ten Great Global Britain, ten great, ta myšlenka, že Británie zase světová mocnost, má tu naprostou schodu s, s Bidenem, s Amerikou a už od doby velké hry že jo, z 19. století s Rusama tam ty, ty, ty vztahy nejsou dobrý. angličani dobře vědí, co to Rusko je schopno udělat, takže ze všech tady těch lídrů si myslím, že je nejlépe, ale ani ne tolik z jeho schopnosti, já si ho moc jako necením, ale tím, že mu hrajou do karty ty okolnosti. co například Orbán, může ho toto stať volby? Tak zrovna dneska si myslím, mám za to, že to, na to asi byste mohl odpovědět spíš vy, který znáte mnohem lépe tu maďarskou mentalitu, když je máte tak blízko. Já nevím. Já si myslím, že Orbán už příliš dlouho se snažil sedět na dvou židlích. Z jedné strany prostě být v té Evropě, protože ví, že přece většina Maďarů nechce vystupovat, vystoupit z Evropy a dokonce si myslím, že mají k Evropě ještě lepší vztah, než třeba ho mají Poláci, kteří taky mají ty spory, ale z druhé strany už delší dobu dělá takové kroky konkrétní, jak byla ta, ta univerzita, že jo, ta, jaderné litrárna jsou sama nebo i s Čínou dělat tam. Takže tohle nemůže trvat podle mě a zatím Evropa asi ty účty s ním ne, nebude, nebude řešit, protože teď na to není chvíle, ale až to všechno skončí, pokud bude ještě u moci, tak podle mě dojde k nějakému vyřizování, protože tohle není možné, musíte si prostě vybrat, chcete být v liberálním světě, nebo chcete být autokrací. Ještě má zájem jeden politik, italianský, uh, o kterom vela nevíme, ale má také zajímavé jméno, Roberto Fico. <laughs> ano, Robert, my, italský je Fico. Fico, OK. <laughs> tak Fico je předsedou uh, italské sněmovny. Uh, je to politik, který vychází ze svě z toho aktivistického světa hnutí pěti hvězd. A ty volby, které se konaly v roce 2018 a které přinesly tady tomu hnutí neuvěřitelným, myslím, 30% nebo něco takového, tak ho vystřelili najednou na post předsedy sněmovny. Já mám za to, že si vedl poměrně dobře v té role. Uvidíme, jestli přežije i fakt, že hnutí pěti hvězd už delší dobu neustále klesá. Teď si myslím, že u nějakých 10-12 Tam se stalo možná něco podobného, jak u Pirátů, i když ty dvě strany jsou teda hodně odlišné, ale v tomto, v náhlém, uh, růstu a pak zase poklesu jsou, uh, jsou si podobné. Uvidíme, jestli přežije nové volby a jestli se z něho stane dlouhodobější politikem. A nebo jestli to byla jenom prostě uh, krátká historka. Uh, pán Pírali, každý u nás může na závěr povedat to, co sám chce. Nech se vám pačí. Tak uh, já, já bych řekl, já bych chtěl říct ohledně té války obecně, že podle mě tohle je obrovský střed uh, hodnotový střet. To, je to sice konvenční válka, ale je to uh, konflikt mezi dvěma vidění světa. Liberální Autokraticky. Takže když, čen, když my, jako jednotlivci, k tomu přistupujeme a říkáme si, nebo nás prostě postaví do pozice, kam až jste ochotní potrpět, ne, ne, zražovat. Teď u nás se hodně mluví o zražování, ale že v Ukrajině tam jde o holý život. Tak já si myslím, že bychom to měli stavět vždycky v tom rozporu svoboda a život. Co je pro mě důležitější, jako hodnota. Být svobodný i za cenu toho života v tom nejextrémnější případě, ale třeba i pohodlí, bezpečí, jo, ty různé věci, které jsou spojené, anebo ta svoboda. Jak jsme v Česku, tak já si myslím, že bychom si měli připomenout, že lidi, které si osobnosti, které si ceníme, si zvolili vždycky svobodu a to poposunulo tu naši společnost dál. Jan Hus si vybral svobodu, Václav Havel si vybral svodu, svobodu, Jan Palach si vybral svobodu, a takových najdeme prostě desítky. A vždycky ta jejich oběť, a to, ať to bylo úplně přímo život, nebo nějaká, nějaké osobní bezpečí, posunulo o malinku dál k větší otevřenosti, k větší svobodě celé společnosti. Jo? Takže ten můj vzkaz by byl. Tohle. Pojďme se na to podívat opravdu z hodnotového hlediska a podívejme se, jaké hodnoty Rusko, aktuální Rusko. Pozor, já to teď nechci říct, že Rusko a Rusové jsou jenom tohle. To by bylo neférové. a My naopak chceme, aby to byla nová, otevřenější, jiná země. Ale ta aktuální garnitura prosazuje určité hodnoty a my bychom se měli pozastavit na to, jestli jsou pro nás přijatelné. Moje odpověď je, nejsou a že musíme být připraveni i na nějaké velké oběti, abychom si uveájili tu svobodu, která mimochodem stála spoustu krve a mrtví ve druhé světové válce. Ten celý náš svět, který, svět, který máme kolem sebe, vychází z té obrovské eh, tragédie, která ještě dnes po 80 letech se skloňuje, mluví se o tom, to celé uspořádání. Takže ceníme si toho, co máme a buďme připraveni na všechno. Děkujeme za rozhovor. Nemáte zač.